proč to ve vnitř? Tak já dělám kameru a proběhni to. Tady? Jako, tam by rostly. Ale po? Ne, jako... Jo, takhle já, že točí to. Já tam nechci. Já hlavně na to potřebuji všechny v obě ruce, víš. Nefále, jako... Jedině jeden půjde a ty půjdeš těsně. Normálně tam se to les. Ale fakt no, jako za mnou neboj se. Suprový. No. Já se nebojím, ale... Jak to je krátký. Nechce se mi do toho prostě jenom, no. A víš co, to zkusíš a pak nebudeš ti tak. Tak jdeme. Ty krátky. Sorry. We'll be right back.
Budu si hrát, já jsem to ještě nikdy nedržela v ruce, tak se musím držet. Už není čaj? Jo, dole. Ano, ale ty jo, krásně hřeje. Zoufalej víra, to dáme v opalní. A nejlepší jsou ty kamerama zděle. Možná já jsem natáčí. Ale užij se to, já jsem ráda, že to držím v ruce. Strašně vyžívám. No, já jsem v životě takhle do kamery ani nekoukal. No tak se koukni. To jsem nečekal, to bylo fakt dlouhý teďka. To. Tyjo, to je nekonečný. A přitom to je 10 metrů.